víkend. Večer to odhážu, namažu záda, ráno stanu a zas kurva padá. Děti mají zmrzlé kosti, sáňkují šarou z povinností. Zima jak svině, 30 pod nulu, auta ani neškytne, rudky se dělají v mogulu. Kolony aut, krok sum krok, silničáři tak každý rok, jsou překvapení velice, že sní zasypaným silnicem. Pendolino stojí kdesi u kolomy, zamrzli mu všechny Ferreromy. A policajti, ti to jistí z dálky, zalezli do arámu. Na Vysočině zavřeli D1, kamiony hrály na honičku, takzvané rally letní gumy. Z těch kopců u Meziříčí spěchali s melounama a teď jsou, však víte kde. Na ČT1 studio Sníh, Oldárová sedí na saní. A v Praze kalamita jak na Sibiři, 3 cm sněhu a u muzá 4. Jak dál si vidím zasněžený hřib, říkám si, brouče Čechu, dnes byla strašný zim. Kdyby si popošel ještě o pár kilometrů dále, tak jsem se teďka mohl kdesi teple v plavkách válet. Místo toho, aby se člověk bál zajít do Teska na nákupy, jak jsou tam na těch rovných střechách sněhu kluci. A do toho všeho, jak mám zmrzlýho sajlica, tak ještě z rádia provokatér na hlavici. Ha ha ha.